Krásný den, já vás vítám u dalšího mého videa. A tentokrát natáčím hodně netradičně večer, protože mám nemocné děti, nebo teda hlavně jedno, takže celý den trávím s ním a není prostě prostor klid na to natočit video nějak takhle povídací. Takže musím tomu obětovat večer, nejen obětovat, ale ani to světlo není prostě úplně ideální, tak buďte tolerantní, já se teda snažím sebe trošičku osvítit tím kruhým světlem, ale nevím, jestli je to moc lepší. A dneska budou zase nákupy. Bude klasicky Lidl shop, tam bude hodně nepovedených nákupů, tentokrát to bude trošičku i takový, jako abyste viděli, že ne vždy se mi podaří, myslím, že to každá z nás má, že ne vždy se podaří nakoupit úspěšně, že někdy máte nějakou určitou představu a ta skutečnost je úplně jiná. Pak tu mám dětské HM-ko a pak tu mám Sinsay. Za Sinsay nemám vůbec nic, jsem do téhle chvíle neměla. Tchyně má pár kousků a docela si to chválí, řekla bych, že to přirovnává k tomu Pepku, já taky mám pocit, že to bude tak na úrovni Pepka. A objednávala jsem, online objednávku jsem dělala a objednávala jsem primárně Elišce zimní bundy, které vám ukážu, aby jsme měli na výběr a potom jsem objednávala lampičky a nějakou skřínečku, takže všechno vám ukážu. Začnu asi rovnou tím Sinsay. Čekala jsem poměrně dlouho, řekla bych asi týden. Nebylo to úplně nejrychlejší doručení, tak jak jsme tady docela zvyklí, bych řekla, že už to docela frčí. Objednávala jsem si do bytu, viděli jste asi na mém Instagramu, tady tyhle ty lampičky, samozřejmě dvě. Na obrázku vypadaly úžasně, řekla bych, že i ve skutečnosti vypadají úžasně, ale jsou na tři AAčkový, AAAčkový baterie. Jedna ta lampička mi došla takhle hezky v pořádku a u druhé lampičky ten drátek, já nevím, jestli je to vidět, ono se mi tam leskne teďka ten kruh, je prostě takový drátek, tam jsou kousíčky, které svítějí. Já vám to ukážu už u té rozbalený. Takhle je tam vlastně drátek a tam svítějí takový malý světýlka. No a tahle mi přišla tak, prosím pěkně, že ten drátek byl celý venku a na tom byla namontovaná, já jsem si myslela, že je to žárovka, ale je to takový plastový napodobenina žárovky, v tom je ten drátek a ten svítí. Takže jedna mi přišla jakože dobrý a druhou jsem si musela sama zprovoznit a opravit. Jako takhle. Jedna ta lampička by byla přesná, stála 179 korun. Řekněme, že asi nemůžu chtít od toho zázraky, ale že mi to přijde takhle jako dodělej si sám, jsem úplně netušila. Každopádně lampičky si určitě necháme. Vypadají úžasně v ložnici, krásně se hodí k těm zlatým rámům, co máme nad postelí. A uvidíme, jak dlouho vydržej. My stejně teďka nemáme možnost si tam jako pořádně číst, nebo vlastně vůbec, protože nám tam spí nejmladší dítě. Takže to v tuhle chvíli spíš dekorační záležitost. Uvidíme, jestli vydržej nálet našich dětí. Ale tak zase je to docela takový celý plastový, taková, jakože tam v podstatě není co rozbít. Takže to je první věc, z toho mám relativně radost, i když mě hodně překvapil ten stav, jak jim to přišlo. Jo, další věc, jo. Ještě přišla ohromná krabice, tam papíry, ale ty věci nebyly zamalené. Takže na lampičce prostě šaty, na šatech dřevěná krabička, prostě takhle všechno dohromady a jenom to bylo jakoby zaplněné papírama, aby to tam teda úplně nelítalo. Takže to mě teda taky jako docela zklamalo a myslím si, že když už to teda zvládli tu přepravu, takže už vydrží hodně. Pak jsem objednala Alince k narozeninám takovouhle krabičku, dřevěnou, obyčejnou, doufám, že se to hned teď nerozpadne. Hrozně se mi líbila ta lama růžová. Stala stovku, takže já myslím, že za stovku dobrý. Pak jsem si tam objednala tady tyhle ty šatičky. Já si stopnu dál. Doufám, že je už vidíte. Takový volánkový. Akorát se přiznám teda, že úplně nevím, jestli v nich budu chodit ven, protože jsou hrozně krátký. Nejsou krátký jako celkově,
ale ta počívka končí vlastně nad tím volánkem a ten je prostě těsně pod zadek. A já jsem relativně malá a nevím, jak by v tom vypadal prostě někdo, kdo má třeba 170 a víc centimetrů, jo, nebo ne, prostě, takže jinak jako šičičky si myslím, že je docela dobrý, trošku teda splývám s tím gaučem, i když je šedivej, tak s vámi mi napište, co si o nich myslíte, jestli si myslíte, že je jako dobrý, nebo jako ne. Takže to je vlastně třetí věc, kterou jsem koupila v Sensei. No a poslední jsou ty zimní bundy, protože jsme vybírali s Alenkou jako zimní bundu, ona měla svoji představu, já jsem měla svoji představu, takže jsem objednala nakonec tři bundy zimní, s tím, že si všechny vyzkouší a dvě vrátíme. Takže vám ukážu, jaký jsme objednali. Alence se strašně líbila tady tahle sta. Taková perlová. Vypadá i docela jako, že by mohla být teplá. Akorát hned při oblíkání Eliška říkala, že je strašně nepříjemná. A zjistili jsme, že vevnitř má prostě takovejhle jakoby, nevím, jestli to uvidíte, takovejhle jako ostrej prostě šéf, jo? Že to není vevnitř, ale je to venku a je to poměrně ostrý. Takže už při oblíkání řekla, že její vysněná bundička, že ne. Objednávala jsem teda všechno velikost 134 a pro vaši představu cena téhle bundičky je 550 Kč. Takže tahle ta teda vypadla hned. Pak je ve hře docela hodně, je tahle ta hořčicová. Protože já mám taky zimní hořčicovou, takže bychom jako byli stejný. Tahle ta stála 500 taky, 500 a vevnitř má jakoby takovýhle kožíšek, jo, takže ta je velice příjemná. Elence i docela, bych řekla, sluší. Já, jestli to z těch videí, co jsem natáčela, něco bude, tak uvidíte, poběží vám tady, jak Elenka v tom chodí, jak v tom vypadá. Takže tahle je docela horký favorit. A potom, co já jsem měla vybranou úplně dopředu, než jsem vlastně Elence dávala vůbec vybírat, tak je to, co vám hned teď ukážu. Tak a to je takováhle pudrově růžová. Je jakoby takhle v pase stažená, takže nemá prostě pocit, že má na sebe pytel. Vevnitř je taky takováhle chlupatá. A ta stála, prosím, pěkně 600. Ta stála 600, že je to velikost 134. Akorát teda musím říct, že je docela zvláštní tady ten okraj ty kapucky, že to má hodně taky na šprclí na hlavě, že musí si vždycky jako u krku to rozepnout, aby to vůbec nandala. Takže zvažujeme tyhle ty dvě. Když tak mi třeba klidně taky dejte do komentáře vědět, která se vám třeba líbí víc, kterou myslíte. Jako samozřejmě, ta hořčicová by byla asi praktičnější, ta růžová bude prostě většině špinavá. Ale už minulý rok nebo předminulý měla sedle růžovou bundu zimní, taky jsme to zvládli, tak věřím tomu, že to jako zvládneme i se světle růžovou. Samozřejmě teď bude nosit na zádech tu školní tašku, tak to bude asi trošku zátěžový test. Ale úplně bych se toho nebála. No, takže to je moje zkušenost se Sensei. A já teď budu muset ještě vyzkoumat, jak vlastně mám ty věci vrátit. Neposlali mi v balíku žádnou fakturu, žádný instrukce, nic. Takže musím projít znovu e-maily a podívat se, jak vlastně se ty věci vracejí. Nevím, jestli na prodejnu, nebo se musím někam poslat, uvidíme. To všechno budu muset vyzkoušet. Tak. Teď jdeme na Lidl. Ukážu vám podprsenku, sportovní podprsenku, kterou jsem si vybrala a koupila. Je tato, moc se mi líbila. Přiznám se, že jsem si ještě neskusila, ale myslím si, že na tom asi úplně není co zkazit na té podprsence, takže věřím tomu, že to bude dobrý. Takže tohle je možná jediný, kromě těch trenek, jako dobrý koup. Jo. A teď ten zbytek. Další myšlenkou bylo, že si koupím tričko s dlouhým rukávem a že si ho koupím dlouhý, aby mi to jako zakrývalo zadek. Tak jsem si koupila tričko s dlouhým rukávem, takovýhle obyčejný, ono to není moc vidět. Akorát jsem si nevšimla, že ono to má jako tady šéf. Tady takhle. Přes břicho prostě je od zhora až dolů, nevím, jestli tam vidíte. Což teda já jako odmítám nosit se švem prostě od prsou až dolů. Toho jsem si prostě nevšimla vůbec a to jsem trošku zklamaná a to určitě budu vracet. Další věc, co jsem si objednala taky na cvičení, byly legíny.
černý, protože černý nemám, takhle obyčejný černý legíny, funkční. Myslela jsem si, že tam na tom nelze nic zkazit. Akorát on ten vršek a vlastně i nohy je takový žebrovaný, nevím, jestli je to úplně vidět. A je to docela jako pevný. Takže ať si to dáte kamkoliv, a já bych řekla, že nejsem úplně tlustý člověk, samozřejmě moje problémové partie je břicho a jakoby pás, jo. Takže to já vím. Každopádně mi to dělá hrozný špeky. Takže nevím, jestli jsem neměla zvolit teda větší velikost, já si beru vždycky S-ko, 36, 38 a nikdy jsem s tím neměla problém. Takže ty určitě budu vracet a možná měl nějaký důvod, že jsou ve slevě. Nebudu na sobě nosit legíny, který mi děje špeky, to už mám takový obyčejný na doma, ty to skryju tričkem, ale tohle úplně ne. Poslední Lidlová věc, kterou jsem si koupila, v domnění, že si kupuju černé tričko, tak na doma, nebo prostě celkově černé tričko, tak jsem si koupila tady to s tou kraječkou, jako líbilo se mi to. Akorát, když jsem to teďka rozbalila, tak jsem si samozřejmě nevšimla, že složení je 95% nějaký modal, ať je to cokoliv, je to rozhodně nějaká jako umělotina, a 5% elasten, a pak druhá složka je 89% polyamidu, 11% elastenu. Jo, je to tady jako rozkouskovaný asi na jednotlivé části, protože tam je ta krajka a tak. Každopádně, abych to skrynula po bavlně ani stopy. A to se přiznám, že už jsem se podruhý napálila u Lidlu. Že prostě podle obrázku si myslím, že to bude bavlněný a ono není. Takže už jsem si myslela, že jsem se poučila, zjevně ne, takže musím zkoumat i to složení, z čeho to je. Nejenom tak bez duše to objednávat, takže to taky budu vracet. Tak a teď přejdeme k poslední části, a to je H&M-ko dětský. Tam jsem objednávala hlavně Elince, teď měli 40% nějaký podzimní slavina, nebo 40% na nějaký vybraný. Samozřejmě 40% měli u hodně málo věcí, ale u něčeho jo. Já jsem jí tam vybrala trojbalení punčucháčů, protože s punčucháčema mám teďka docela problém sehnat, nevím, schválně, kde kupujete vy, ale já jsem kupovala v Pepku a tam už prostě na ní mám problém. Problém sehnat klasický punčucháče, takže jsem vzala tady ten trojpek, ten měli opravdu ve velký slevě, já myslím, že byly za 150 ten třípek. Takže za pary jedny, což je, jako si myslím, docela dobrá cena. Pak jsem brala, to neměli teda v žádném výprodeji, ale brala jsem Adámkovi tady už na zimu rukavice. Líbilo se mi, že jsou takhle jakoby vysoký, že to nemusíte zastrkávat pod bundu, ale naopak, že to dáte přes bundu. A vím, že do školky a i vlastně i pro nás je jednodušší, když to je prostě, když to jsou páčáky, když to nejsou prstový, je to jednodušší nandání. Ty jsem teda brala 110, 116, to vlastně Adámkovi beru takhle všechno. 110, 116. Tak jsem vzala klukům obou teda, takovýhle ukážu vám jenom jedny. Takovýhle jako tepláčky, frajerský, motorkářský, testy jsou zrovna pro Tomáška, a protože občas se stane, že někam jedeme a není to úplně na džíny a není to úplně na obyčejný tepláky, takže jsem vzala takovýhle frajerský, říkala jsem si, že prostě na takový ty příležitosti, kdy si nejsem úplně jistá, jestli tak nebo tak, takže to bude fajn. Ty taky byly ve slevě, ale i tak byly jako na tepláky docela drahý, no, ale říkala jsem si, že na ty příležitosti, že to určitě využijem. Pak jsem vzala už jeden vánoční dárek, nebo narozeninový záleží, a to neteři, takovýhle kočičí šatičky. Já si myslím, že ona je taková, že to bude takový její styl. Nevím, jak moc má ráda kočky, to vlastně nevím. Ale asi má, protože má brácha má kočku, nebo měl, teď nevím úplně, jestli ji ještě má. Ale je kočkomil každopádně. Takže si myslím, že šatičky se určitě hodí. Ona má v prosinci narozeniny, tak buď když se uvidíme, tak dostane k narozeninám, když ne, tak to bude k Vánocům. A ty byly teda teďka v těch podzimním výprodeji. Přiznám se, úplně nevím za kolik, ale určitě to byla významná cena jako sleva, protože jinak bych je nebrala jako takhle do forty. Pak jsem kupovala naplno teda Elince tyhle ty jogíny.
šedivý, protože nemá moc kalhot do školy. Ona je hodně sukínková, nebo teda byla, a teď do školy se jí moc nechce nosit ty sukně. Takže dokupuju kalhoty. Tyhle ty teda ve slevě nebyly vůbec a stály myslím 250, beru jí 134 už. A říkala jsem si, jestli nebudu mít nějakou redukci, ale ono to HM-ko to většinou mívá jako tam vyfocený, když tam je redukce. Takže není, ale už teďka vlastně tenhle týden už si brala na sobě nějaký džíny, taky džegíny, tak je 134, a i přesto, že jí to v pase bylo malinko větší vzadu, tak to v pohodě zvládla, takže věřím, že zvládne i tyhle. Pak jsem tam vzala tady tyhle cty, a tady tuhle ten tričko Alince, to tady je cena, je tady 79 korun, ale myslím, že bylo za 59 nebo dokonce za 50. Tak jsem si říkala s jednorožcem, že ho nesmím jako o něj ošidit. A navíc ona moc nových triček s dlouhým rukávem nemá, většinu má z minulého roku, tak aby měla do té školy něco nového. Pak máme nedostatek svetru, jsme zjistili, takže jeden svetřík, tady ten hořčicový se mi hrozně líbil, takže doufám, že se bude líbit i jí, ještě to vlastně neviděla, já jsem to všechno schovala před dětma, protože jakmile jim to ukážu, tak oni z toho hned odškubou ty cenovky a hned si to jako vyzkouší a hned je takový celý jetý, takže abych to měla ještě v hezkém stavu. A pak na podzim, nebo v těch podzimních slavách jsem ještě vybrala tady tenhle svetřík s takovejma, nevím, co to je, jako nějaký leopardí skvrny bych řekla, něco takovýho. A koukám, že jsem jí teda ale vzala 122, 128. Což teda úplně nevím, jestli byl plán, no tak uvidíme, jaký to bude, když to nebude, tak to asi dostane neteř. Tam bude mít další dárek. Když nevím, jestli zrovna tohle je úplně její styl, ale tak ona taky ráda nosí růžu. No a jsme u konce. Já doufám, že se vám něco třeba líbilo. Nějaká moje zkušenost, že vás třeba zaujala. Jsem ráda, že jsem vám mohla ukázat. Teda schválně mi dejte vědět, jestli vás zajímalo nebo bavilo i to, i jako ty špatné koupě, protože mě to přijde jako docela zajímavý. Myslím si, že to úplně často neslýchávám, že vlastně si, že nehodně ukazujou, co jsi třeba koupil a tak. Ale nevím, nejsem si úplně jistá, jestli zazní to, že třeba je to vlastně úplně blbý, že se vůbec netrefili, že jim to úplně nesedí, nebo že to vůbec jako není podle jejich představ. Takže mi dejte vědět, jestli mám natáčet i ty věci, prostě co vlastně budu vracet. Budu ráda za like, budu ráda za komentář, vlastně dala jsem vám několik otázek v tomhle videu, takže schválně uvidíme, kolik odpovědí mi přijde, kdo dokoukal celý ten haul až do konce. Budu moc ráda za odběr a mějte se hezky. Já doufám, že těhle večerní videí nebude moc, protože si myslím, že fakt to světlo není nic moc, ale tak uvidíme. Já doufám, že mám tolerantní publikum a budu se těšit u pátečního videa. Tak se mějte hezky, ahoj.